V dnešním videu se podíváme na statistiky všech hráčů, který já zebu v Arenách, tak doufám, že tato video se vám bude líbit. A taky budu rád, jestli dáte sac v Raxi do shopu. Já vám děkuju moc za podporu a užijte si video. Já bych padal tady Mega City, já si myslím, že tam bude padat nejvíc lidí, což je nejvíc skillů pro mě. A hlavně tam je Havok Pumpa, mefická z Trezoru, tak doufám, že to vyjde. A upřímně tady není až tak dobrý loot, jako by v těch barácích. Co se týče ostatních lokací, tak tam se naučíš rychleji, mám takový pocit. A padá strašně moc lidí. Doufám, že tady najdu nějakou zbraň. Ale já tam jdu, já tady budu muset doufat, že tady nejdu zbraň. Náboje, nice, čestka. Ale tak to je dobrý. Tak jak míňčko, tady slyším další čestku. Prosím brokovnici. Nevadí, nevadí. A tam bude kempit, ne? Tam šílkek určitě taky. Počkej, tady okno, že jo? Kam on tam kempí za dveřma? Kamo, tak to snad ne, to bylo hodně close. Tady máme dalšího týpka, já bych potřeboval nějaký shieldy. On má meč už! To bych potřeboval docela, chlape. On má i bílý život, to je pohoda, nice. Ale meč, Santos box tu, tak to mi zajímá, jaký má staty. To nebyl moc dobrý zrovna. Běžím, chlapi. Nice. FC 1803. What? Bro, what are you talking about, man? Ani nebo mě střílí, nikdo po mě střílí. 176, to bylo pěkný. Anonymous. Tak to bohužel statistiky neuvidíme. A mně přijde, že strašně moc lidí poslední dobou má nastavený Anonymous, anebo mají staty privátní, já nevím proč. Já nevím, se všichni cítí jak ninjové, nebo něco takového. A ten týpek nevypadá špatně. A má i bílou super hrdinku, to něco značí podle mě. Tak ten týpek není vůbec špatný. Nice, to 5. Co to je? On umřel na full damage. A co to bylo? Za červený efekt tady. Tady ten týpek podle měl nějaký earning, si myslím. A týpek mi rovnou vzal loot z toho, no. Já to potřebuji, ale chlape. 21, nice. Nice. Hrušky. To se nebyl Čech. Zatím to máme pěkně rozehraný. 6 kilů, dobrý loot. Doufám, že potkáme nějakého týpka, co má aspoň 1000 earnings. Ale tady máme dalšího borce. A rovnou utíká ten týpek. A pojď, neboj se. Podej mi chvilku. Jakém pí ten šmejt? A on to čouknu. Ne, on mi ho vyžere. Chlape, ty vole. Můžete mi napsat do komentářů rovnou, co ten týpek jako zkoušel s tou katenou. A další doborci, co se tady fajtí. To bylo pěkný. Ale ten týpek je dobrý. Ale není lepší jak já. GG, chlapi. Splashe si vezmu. Ten druhý týpek měl co za loot. A nic neměl zajímavého. A nice, už máme 9 kilů. Já mám třeba 3 augmenty, já si vůbec nevšiml těch augmentů. Já nevím, jestli to přijde jenom mě, ale můžete mi napsat do komentářů, mě přijdou ty augmenty strašně jako useless na areny. Tady tu sezónu. To jsou jako nějaký věci, se dají využít dobře v turnajích, jo? Že vám to třeba dává náboje, ale na areny mi to přijde úplně ničemu. Napište názor do komentářů, co se o těch augmentech myslíte tady tu sezónu. A máme tady čáčku s Flintlockem. To je poprvé, co ten augment jsem dostal. Já to zkusím. Zame čáčka je fakt top a máme tady týpka. A mě zajímalo, kolik dál ten Flintlock, asi je furt stejný. Co? Tak to počkej, mám chuť si jít zpátky pro Havok, nevím. A ten týpek bude hodně dobrý, to je docela náťák. Já přemýšlím, že bych si zpátky došel pro ten Havok. A mám mít ještě 2 slurpy. Nice, 166. Já to umyslu. Dobře. Ten týpek byl dost dobrý a hlavně měl mythic pumpu. No, mythic Havok spíš. Na čářku kašlu. Oproti Havoku mythickým to je fakt useless. Takže jdeme hrát Havok s Flintlockem. Máme 10 killů, 17 ještě že. A máme tady close bouten, ale tady ten týpek už střílí do buše. Neviděl, že jo. Tady fire. A se otočím schody. Nice. To je dobrá strategie, to doporučuju. A tady to byl zase Anonymous, takže to už je tak čtvrtý Anonymous, co jsme potkali zatím. Ale máme tady ostrov, tak jdem. A Flintlock je dobrý, ten se mi líbí. A mám tady borce rovnou dalšího. To jsou asi 3 týpce na nás, ještě nahoře se fajtí o to Arko podle mě. A pojďte borci. No a on už tady má boxy udělaný. To je první kill. 204, nice. Druhá hra, druhý pokus, padal bych znovu do Mega City, protože to minulé vyšlo a doufám, že nikoho potkáme dobrýho. Nice, máme Havok na takhle začátku. Pojď chlape, kde je ten týpek? Big asi dám zatím. Byl úplně na střeše, že jo? Pojď. Tady jsou míčka, si potom vezmu. Nejdřív tady sejmu toho borce. A co uděláš teď? Co? Jak to, že to bylo jeho? Já myslím, že to bylo moje. Dám se Biga, tam se týpci fatí, už tam běžím borci. A tady to vypadá co nadějně.
som spadl zrovna. To ma neříkej. Ja som... Borci, ja som strašne zmataný. Nice. Čo, uklidni se. Hej, potřeba tu stěnu teď. A dostám z obou stran. To je strašně moc lidí. A mám mačetu, to je dobrý. Dobrý healy, nejhorší druhou zbraň. Jo, tady se nedá stavět stěna. Třetí hra, já bych padl tady do Shattered Slabs. Trza tady máme taky, pumpa tam je taky, Torpy taky. Doufám, že už to teď vyjde. Ukážu, jak se napadá lidí. Tu asi jenom dva lidi, tak to je pohoda. Tak to je pohoda. Tady máme rovnou nějakou, já možná zabiju v letu, hele. 20 HP, skoro to vyšlo. Kam dopadl ale ten týpek? To musí být tady někde blízko určitě. On mě viděl, že jo? Ne, neviděl, pohoda. Já mám matro a mám špatný zbraně. A má brakovnici. A jsou tady dva. Prosím. Čtvrtá hra. Dobrý. Dobrý start, máme brkovnici, máme SMGčko. Tady vyle nás je týpek. Dobrý, vyhrál jsem. Kam to bylo Wofous? On mi skočí do boxu. Let's go. A tady se týpci fajdí, tak pojďte borci, to snad vydržíte ještě na chvilku. No a on už je mrtvej. Tak to byl easy kill. Tady se znova týpci fajtí. Tady padalo strašně moc lidí mi přišlo, ale jeden týpek nevypadá špatně. Pohle tak jako skinu pickaxu. Já jsem ho omylem kounul, sorry borče. Hej chlapi, ale klid, tady je zase. Oni jdou všichni po mně. Já se cítím, jak kdyby hrál 1v4 normálně. Hej borci, klid. Ten dýve mě pušuje jak o život, ale fakt. Pojď. Oh,